Proč se v naší realitní kanceláři dlouhodobě věnujeme charitě? V čem je tato činnost pro nás důležitá? V naší kanceláři není tato činnost záležitostí jednotlivce, ale nás všech. Zaměřujeme se především na pomoc dětem. Na poradách pravidelně diskutujeme, komu bychom mohli ještě pomoci. Charitativní činnosti se věnujeme více než 15 let. Zpočátku jsme se zaměřovali na instituce, které pracují s dětmi. Nyní se věnujeme spíše jednotlivým dětem, které naší pomoc potřebují nejvíce. Po zkušenostech víme, že finanční podpora je efektivnější než materiální. Proto se snažíme získat co nejvíce prostředků. Máme zavedené pravidlo, že z každého uzavřeného obchodu odkládáme určitou částku v závislosti na výši naší provize. Pomáhání druhým nám přináší osobní naplnění a dobrý pocit. Cítíme, že dáváme našemu životu a práci hlubší význam. Víte o někom, kdo potřebuje pomoc? Napište mi nebo zavolejte a vaše návrhy s kolegy projednáme. Kontakt najdete v popisku videa.